Nahrávám tohle video v reakci na nenávistné a vlastně i vyhrožující komentáře na server Romea.cz, které jsou z telefonů některých livekařů, které reagovaly na to, jak Romea analyzovala výsledky eurovoleb a romských kandidátů. Jako novinářka musím říct a říct vám všem, kteří livekaře sledujete, dejte pozor na ty, kteří někomu vyhrožují. Veřejně ho osočují a sprostě mu nadávají. To nejsou lidé, kteří nás můžou někde reprezentovat. Role novináře ve svobodné společnosti, v demokracii, je komentovat. Můžeme s tím nesouhlasit, ale nemůžeme nikomu vyhrožovat. Tohle je nepřípustné. Ve volbách do Evropského parlamentu jsme bohužel neuspěli. Popravdě řečeno, ani mě to nepřekvapilo. Jak jsem se již zmínil v mém posledním článku na Romea.cz, chybí nám noví, mladí, vzdělaní romští lídři, kteří by dokázali upoutat na sebe pozornost a měli témata, kterými by oslovili širokou veřejnost. Romové, kteří za nás kandidovali, bohužel neměli témata, kterými by si dokázali upoutat na sebe majoritní populaci a získat tak potřebný počet hlasů. Proto volby dopadly tak, jak dopadly. Co mě ale znepokojuje mnohem víc, než jsou prohrané volby, je situace na sociálních sítích. Takzvaní lajfkaři veřejně útočí, vyzývají k násilí a nenávisti. Toto se právě stalo Jarmile Balážové a Zdenku Ryšavem. Tito lajfkaři mají poměrně velkou sledovanost. A to je utvrzuje v pocitu, že mají nad námi moc. Není to pravda, nemají žádnou moc. Žijeme v demokratické společnosti a proto můžeme říkat své názory veřejně a nahlas. Vyzývám mladé Romy a Romky, aby se začali zajímat o veřejné dění a zapojili se do problematiky Romů. Volby na sociálních sítích se nevyhrávají. Vyhrávají se ve volebních místnostech. Pěkný den. Ahoj Jarmilo Balážová, ahoj Zdeňku Ryšavý. Moc vás zdravím. Rozhodla jsem se natočit pro vás tento vzkaz. Ale nejenom pro vás, ale i pro všechny oběti kyberšikany. A v posledních dnech je to pro vás opravdu těžké. Měla jsem možnost vidět několik live vysílání, kde jste byli předmětem opravdu brutální kyberšikany. A já jsem vám tímhle videem chtěla zejména vyjádřit obrovskou podporu, obrovský respekt a říct vám, že to nejste sami a nejsme ani hluší, ani slepí k tomu, co se v posledních letech na adresu aktivistů, zástupců a nevládních organizací Romů a neromů, kteří se veřejně nějakým způsobem vyjadřují k agendě Romů a děje. A vidíme, že roste opravdu velký počet nenávistných live vysílání takzvaných livekařů. Já absolutně nemám nic proti, aby se lidé vyjadřovali k práci jiných, aby hodnotili jejich efektivitu, návrhy řešení a podobně. Ale každá taková debata má nepsaná pravidla a tím nepsaným pravidlem je jednoduchá slušnost a respekt k citům, k osobnosti těch druhých. A v poslední době můžeme sledovat, že jsou Romové, ale i neromové, například i vysokoškolsky vzdělaní, a sexuální menšiny a z řad Romů poměrně často napadání v online a prostoru. Ta veřejná kritika tady byla vždycky, ale ta kritika byla konstruktivnější a věcnější a pro mě například byla i cenným zdrojem informací, jaké jsou potřeby některých Romů, lidí, se kterýma nemůžu jako prostě se běžně setkávat. Opravdu jsem to se zájmem, nezaujatě, bez špetky jako nějaké jako nenávisti, snahy jim něco jako prostě oplatit,
A tak jsem to prostě přijímala, protože to do té veřejné debaty prostě patří. Nicméně nebudu jmenovat žádného konkrétního lajfkaře, i když oni mezi sebou vnímají jakési kvalitativní, charakterové, intelektuální a mravní rozdíly, tak já jsem je tam bohužel nenašla. A všichni používají stejný jazyk, který už lze nazvat kyberšikanou, to znamená nebezpečným pronásledováním, nebezpečným vyhrožováním, zesměšňováním, pomlouváním. A to sebou samozřejmě nese i jakési právní důsledky. Kyberšikana konec konců je specifickým druhem zločinu z nenávisti a lidé, kteří se ho dopouštějí, a lidé, kteří ho potom sdílejí a rozšiřují, jsou pachatelé takových trestných činů. A já jim chci vyslat jeden vzkaz. A ten je, že jsme to nechávali bez odezvy z několika prostých důvodů. Ten první byl, že jsme nechtěli být represivní vůči Romům. Snažili jsme se o porozumění, snažili jsme se o nějakou shovívavost, že jsme si vědomi, že ta jejich každodenní zkušenost je a může nějakým způsobem emocionálně prostě poškozovat, ale tohle, co lajfkaři předvádějí, třeba na adresu Jarmily Balažové nebo Zdeňka Ryšavého, už je za hranou. A to nelze už dál jako prostě tolerovat. Nelze tolerovat takové obsahy. A chci říct, že je tolerovat prostě nebudeme. Že pro nás, respektive pro mě, tito lidé nejsou partneři v diskuzi. A odmítám s nima diskutovat, odmítám je chápat, odmítám převzít jejich zodpovědnost za jejich výroky, jenom v tom smyslu, že nechci, aby se o těchto live vysílání dozvídali Nerómové a podle nich pak hodnotili celou etnickou skupinu. Tuhle zodpovědnost si myslím, že jsme cítili my a naprosto jako prostě zbytečně. To není ostuda prostě nás, slušných, vzdělaných, angažujících se Romů. To je jejich vlastní ostuda. A můžu říct, že jsem rozhodnuta použít veškeré své kompetence, veškeré své znalosti a zdroje, abych se zasadila o kultivaci veřejného prostoru. Milí přátelé Romále, v posledních měsících a dnech si stále více a intenzivněji uvědomuji, že i když Romové u nás v České republice nemají zrovna na růžích ustláno a čelí často i velkému nepochopení, přesto největší problémy a největší zlo si dělají navzájem, sami sobě. To je, myslím, něco, nad čím by stálo za to se v klidu zamyslet. Já nemůžu působit jako nějaký mentor nebo ten, kdo káže morálku. To v žádném případě nemůžu. Ale přece jenom žiju už šestou dekádu života, tak si myslím, že mám zkušenosti, o které bych se ráda podělila. Byla jsem upozorněna na videa sdílená na Facebooku takzvaných lajfkářů, kteří se vyjadřují na adresu i romských kandidátů do voleb do Europarlamentu a při té příležitosti neváhají poklesnout do úrovně primitivní, agresivní, křiklounství a něčeho, co se ani náhodou nedá spojovat s romskou kulturou. Bijí se do hrudi, že oni jsou ti praví Romové, ale pozor,
toto není romská kultura, nezaměňujme toto chuligánství, tuto agresivitu za romskou kulturu. To bychom se sami ponižovali. Takže já si myslím, že soudní lidé, kteří sledují ta videa, že vlastně dokážou odlišit přímo to černobílé, co v těchto videích je vidět a co je špatné. Apeluji na vás, abyste si vždycky pokoušeli zdroje informací ověřovat, protože sociální sítě jsou plné dezinformací, hoaxu. A pokud něco nevíte nebo neznáte, vůbec to neznamená, že to neexistuje. Takže vydat se směrem ke zdrojům a k pramenům je důležitá informace. Já bych chtěla mluvit taky o Romeji, zpravodajském serveru, jediném, který vysloveně Romové svůj vlastní server mají, Romel, a jeho ředitele Zdeňka Ryšavého, který dlouhá léta tuto náročnou práci dělá, vůbec ne za nějaké velké peníze, o tom si řekneme později, ale dělá to dobře. A chtěla bych říct, že to, že redakce nebo šéfredaktor vyjádří svůj názor naprosto kultivovaně, ale názor, který třeba druhé straně nemusí být pochuti, kritika bývá nepříjemná, ale většinou nás povzbudí k tomu, abychom se vydali lepším směrem a abychom práci udělali líp. Tak to neznamená, když on něco objektivně posoudí, že to musí být váš životní nepřítel. To je absolutní omyl. A tak to bychom se zhazovali i ve vztahu k ostatní veřejnosti. Mnozí víte, jak nás veřejnost vnímá, tak to nepodporujme. Je mezi námi tolik slušných, vzdělaných, kultivovaných lidí. Takže odlišujme plevo od zem. Chtěla bych apelovat na to, abychom se v klidu zamýšleli i nad tím, než něco vyslovíme, jaký to má dopad. Abychom zbytečně nezabředávali do detailů. Protože detaily lidi rozdělují. To tak je, bylo a vždycky bude. Ale nevyhledávejme ty detaily. Zkusme mít nadhled. Zkusme být velkorysí a hledat to, co nás spojuje. A především hledat to podstatné. Protože na detailech se i dva bezvadní lidé, kteří se třeba i mají rádi, vždycky můžou pohádat, ale o to nám nejde. Nestrácejme tu cenou energii v dnešním složitém světě. A především my tu energii potřebujeme věnovat tomu, aby Romové byli touto společností, majoritou vnímání pozitivně, aby se mohli zařadit a aby mohli fungovat jako normální lidé bez nálepky Rom nebo Cikán nebo nepřizpůsobivý. To je naše hlavní mise, o kterou se snažíme. A především bych chtěla apelovat, a tohle si myslím, že ve svém věku už můžu říkat, já sama jsem horká krev, jsem z rodiny choleriku, opravdu za to dám ruku do ohně, ale už ve svém věku vím, že je potřeba krotit tyto vášně a přistupovat do věcí, které chceme vyřešit s dobrou vůlí a s pozitivní energií. Protože negativní energie, jakkoliv máte dobré úmysly, ta odčerpává lidem energii a působí nesváry. A asi, jak víte, cesta do pekel je dlážděná taky dobrými skutky. Myslete na to, že máte dobrý cíl, ale špatnou cestu. Zdeněk Ryšavý není jediný, který byl napadán. Chtěla bych obhájit i svoji dlouholetou přítelkyni, ale i kolegyni Jarmilu Balážovou. Byla jsem u toho, když studovala ještě za minulého režimu gymnázium. Už tehdy bojovala za Romy statečně. Potom vystudovala žurnalistiku a je to profesionální novinářka. Tolik jich zase nemáme, važme si. A nemůžeme jich chytat za slovo, že ona se snaží objektivně moderovat debatu. Vnímejte to. Vnímejte to. Sami se podívejte na ty rozhovory a sami to suďte. Nepodléhejte lajvkařům, kteří jsou vždycky většinou i populisti. To znamená, budou říkat něco, co se vám líbí na první poslech. Ale v momentě, kdy jdete ke zdrojům, k informacím, sami si ověříte, že věci jsou jiné.
Byli také napadáni aktivisté romští a ti, kteří čerpají projekty, zejména i právě Romea, protože Romea schopná čerpá vysoké finance na projekty. Ale proč? Protože obstojí v těch grantových řízeních, že splní ty podmínky grantových řízení. A každý aktivista, kdo má neziskovku nebo jakékoliv sdružení, se může těch grantových řízení zúčastnit. To není nic trestného, na to máme zákony. Že pokud by kdokoliv čerpá grant, nedodržel podmínky grantu, bude za to stíhán, ty zákony platí. Takže proč se vysmíváme Romej za to, že čerpala vysoké dotace, protože je schopná, ale my právě ty schopné potřebujeme. Takže to je závist. Označujeme správně útoky na úspěšné aktivisty romské, na úspěšné organizace, je to závist. A taky slušnost není slabost. Není všechno jenom vzdor a odpor, ale slušné chování, slušné jednání, kultivovaná komunikace. Když nejde o poražení vysloveně zla, tak jako když bylo nutno porazit nacismus před mnoha dekádami, tak bylo nutno použít zbraně. Tak to je. I když já jsem v podstatě pacifista, v určitou chvíli, tak jako Karel Čapek, uznávám, že je potřeba vzít zbraň do ruky. Ale toto není tento případ. My žijeme ve svobodné zemi, v demokracii. Takže tady jakákoliv agresivita je špatně a navíc je i trestná. A to víte. Já bych chtěla ještě dát takový návod, velmi jednoduchou poučku, která je známá staletí. Nedělej jiným to, co nechceš, aby dělali oni tobě. Když si nevíme rady, tohle si vždycky promítněme a myslím, že nám to může ukázat správnou cestu, protože svoboda není absolutní. Svoboda končí tam, kde začíná svoboda jiného člověka. Čili svoboda je jenom poznaná nutnost, opravdu má své hranice. A teď bych na závěr trošku kultury. Já jsem měla na gymnáziu vynikajícího profesora, je to současný vynikající básník Vít Sliva. A Vít Sliva nás seznámil s Karlem Čapkem. Je to velikán české kultury, který bohužel zemřel 25. prosince roku 1939, poté, když byla zrádně uzavřena Mnichovská dohoda, která odtrhla naše česká území. A hitlerovci se vlastně blížili už k nám a bylo mu jasné, že v momentě, kdy nás nacisté obsadí, propadne hrdlem, což se stalo jeho bratrovi Josefu Čapkovi, který teda ještě přežil do 39. a dalších let. Karel Čapek zemřel právě v tomto těžkém stavu, kdy cítil nacismus. Ale já bych vám z jeho výborné knihy, která se jmenuje Kniha apokryfu, to jsou vlastně volná vyprávění, jakoby části, které nebyly zařazeny do Bible. Ale Karel Čapek, to je jeho autorská tvorba a Vít Sliva nás upozornil na vynikající apokryf Pilátovo kredo. Je vlastně o situaci, kdy vlastně Římané a její zastupitel Pilát odsoudili Ježíše Krista, protože se vydával za židovského krále, ale sami farizeové Židé vlastně byli ti, kteří ho nechali odsoudit. A Pilátovo kredo je v debatě s Kristovým učněm, žákem Josefem Arimatejským, ale nejde o Krista, jde o to, co je to pravda. Každý z nás má pocit, že má tu svou pravdu, ale ona neexistuje, nějaká univerzální pravda. A já to neumím tak vysvětlit, jak to umí Karel Čapek. A já bych vám aspoň kousky z tohoto apokryfu o tom, co je to pravda, ráda přečetla. Pilát říká, každý, kdo udělá nějakou pravdu, zapovídá všechny ostatní pravdy. Jako kdyby truhlář, který udělá novou židli, zapovídal sedět na ostatních židlích, které kdo udělal před ním. Jakoby tím, že se udělá nová židle, byly zrušeny všechny staré židle. Konečně je možno, že nová židle je lepší, krásnější a pohodlnější než ty ostatní. Ale proč u všech všudy by si člověk unavený nemohl sednout na kteroukoliv mizernou, červotočivou nebo kamennou židli? Je unaven a zlomen, potřebuje oddechu a tu vy ho zrovna násilím taháte ze sedátka, na které klesl, aby se přestěhoval na to vaše. Nechápu vás, Josefe. Není mé pravdy, řekl Josef Arimatejský, jen jedna jediná pravda pro všechny. A Pilát říká, a
která je to? Josef říká, ta, ve kterou věřím. Tak vidíš, mluvil Pilát pomalu. Je to přece jen tvá pravda. Jste jako malé děti, které věří, že celý svět se končí jejich obzorem a za ním, že už nic není. Svět je veliký, Josefe, a je v něm místo pro mnoho věcí. Myslím si, že i ve skutečnosti je místo pro mnoho pravd. Hleď, jsem cizí v této krajině a můj domov je daleko za obzorem. A přece bych neřekl, že tato krajina je nesprávná. Stejně cizí je mě nauka toho vašeho Ježíše. Mám tedy teď snad tvrdit, že je nesprávná? Já si myslím, Josefe, že všechny krajiny jsou správné, ale svět musí být hrozně široký, aby se všechny vešly vedle sebe a za sebou. Kdyby se měla Arábie postavit i na tomtéž místě, kde je Pontus, nebylo by to ovšem správné. A stejně je tomu s pravdami. Musil by se udělat svět nesmírně veliký, rozložitý a volný, aby se do něho vešly všechny skutečné pravdy. A já myslím, Josefe, že takový je. Když vstoupíš na hodně vysokou horu, vidíš, že věci splývají a jak si se srovnávají v jednu rovinu. Z jaké si výšky i pravdy splývají. Přilnout k této široké podívané a přitom pěstovat to své malé pole dole, to je, Josefe, to je skoro cosi jako pobožnost. Já věřím, že každý má na této pobožnosti podíl. I ten, kdo říká ano, i ten, kdo říká ne. Kdyby se ti dva spojili a rozuměli si, vznikla by tím celá pravda. Ano a ne se nedá ovšem spojit, ale lidé se vždycky mohou spojit. Je více pravdy v lidech, nežli ve slovech. Mám více smyslu pro lidi, nežli pro jejich pravdy. Ale i v tom je víra, Josefe Arimatejský. I k tomu je třeba udržovat se v nadšení a vytržení. Já věřím. Naprosto nepochybně věřím. Ale co je pravda? Takže prosím, propojujme se, spojujme se a v dobré vůli. Děkuji vám. Pane